Součástí zrušeného FEDA měl být koncert ústřední hudby armády České republiky se zpěvačkou Dašou, který se město rozhodlo uspořádat jako takovou malou náhradu v pátek 25. června. A tento koncert jsme měli už připravený loňský rok, to se nekonal, tak letos jsme si řekli, že ač je FEDO teda nebude, tak tenhle koncert prostě uděláme. A teďka ty podmínky vypadá, že koncert jako bude samozřejmě, že ten koncert bude na Husově náměstí 25. června o 6 hodin a vystoupí tam ústřední hudba armády České republiky, která bude řízena podplukovníkem Jaroslavem Šípem. Jako solistka vystoupí, se musím podívat, Lucie Rezek, Silkenová a Daša. Takže první polovina koncertu bude spíš taková operetní, operetní a druhá část bude z populární hudby, kde bude zpívat paní Daša. Koncert bude volně přístupný, samozřejmě diváci budou se dodržet požadavky hygieny, to znamená rozestupy a mít na ústech roušku. Občerstvení na koncertě nehledejte. Organizátoři ho podávat v areálu nesmějí. Samozřejmě, kdyby hodně pršelo nebo bylo počasí bylo hodně špatné, přesuneme se do kina. A takže ke změnám by v tomto případě nemělo dojít. Samozřejmě, pokud budou vládní opatření ohledně hygienických opatření a koronaviru se budou měnit, tak my na to budeme pochopitelně reagovat. Jo. Tenhle moment zatím víme, že občerstvení být nemůže. Občerstvení však jistě není to, co si návštěvníci přijdou na koncert vychutnat. Tak se přijďte zaposlouchat do krásných melodií a nádherných hlasů na štětský letní koncert.